Tak, jdu orat. Rozhodil jsem si tady různé zbytky všeho možného, co jde zavorat. Jako hnůj, nebo respektive exkrementy z křepelek, těch je tady nejvíc. A zbytky tady rostlin, tady jsem měl trochu naložených švestek z minulého roku, ale s odstovatilo mě toho špatně, jsem to uskladnil, tak jsem to sem vydal taky. A to byl jeden strom, co byl nějak později nebo co, a chtěl jsem to nechat a nějak to nevyšlo. Jinak letošní už mám, takže to prostě zavořu tady. No ale než to zavořu, tak vyzkouším tady ten, není to brána, je to něco jako rotovátor, ale má to super vlastnosti, co jsem se dověděl. Je to označený jako, tady je to KR 70 typ. A je to super věc, viděl jsem pár záběrů na internetu, popis, v podstatě to vytahá z té země všechno možné, co tam je, takže tady byly třeba brambory, já jsem to pak urovnával, tak předpokládám, že nějaký ještě vytáhnu a navíc ten smysl, co teď, proč to budu dělat před dobou, je ten, abych si pěkně roztahal ty hromady, jak vidíte, toho hnoje a toho všeho a narušil tu půdu od té trávy, pak to ručně nějak vyzbírám a pak to krásně povořu, takže spíš bych řekl, že si to chci před tou orbou vyzkoušet tady tu jízdu s tím pevným, nevím jestli to nazvat rotavátor to není, že jo, netočí se to nějak, rotuje to, ale v podstatě tu funkci to má podobnou, navíc to teda vytahuje opravdu pír a všecko ze země, tady ty nože. Musel jsem si to trošku seřídit, dostal jsem to a samozřejmě to je ve stavu používání, což ničemu logicky nevadí a funkční to je, takže jsem všechno podotahoval a seřídil ty nože na stejnou výšku, otočil to pěkně ty packy, nebo jak to nazvat, tak aby to bylo dopředu, bylo to různě pohojíbané, tak jsem to narovnal. Možná bych tomu mohl dát i nátěr, ale to je v této chvíli zbytečný, to uvidíme v zimě, jak bude čas. Teď to každopádně chci vyzkoušet. Ono, co jsem našel, oficiálně se to nazývá radličkový kypřič. A je to určeno pro přípravu půdy pro jarní a podzimní setí, čili v podstatě je to ale určeno i pro mechanickou likvidaci plevele, to znamená, že dá se říct, že ten účel, který teďka s tím budu mít já, tak lze taky tímhletím způsobem nějak využít a uvidíme. No, já v podstatě hlavně to chci vyzkoušet, nějaký plevel tady je, takže uvidíme, jak ho to vytahá a jak to bude fungovat a dá se říct, že ať už to teď používám nesmyslně nebo smysluplně, tak hlavně chci si s tím pohrát, vyzkoušet to na té půdě. Než to povořu, pak už bych to nevyzkoušel. Nastavovací těleso a nastavovací těleso dotáhnu tak, aby nějakou vůli mělo, tohle ještě moc, takže to ještě trošku dotáhnu, ale už vím ze zkušenosti, že vůli musí mít, že ty šrouby nemůžou být úplně, aby to bylo na fest, musí to mít nějakou vůli. Tak, co se týká nějakého vyvážení, v tom moc odborník nejsem. Dělám to jenom tak, jak cítím, že je to správně, čili jsem si to dal do roviny, tím tělesem vyladil a koukám, že to mám ještě trošku tady do strany, takže bych to mohl i stranově trochu dát, ale co se týká toho, jak hluboko, tak to spíš mám, aby to podjíždělo, což se domnívám, že je správně, možná to mám v této chvíli moc, tak to trošku stáhnu, tak tady to, no uvidíme, až se rozjedem. Možná je to tady trošku na stranu, tak to trochu stáhnu ta levo. Tak, prostě vyvážit to nějakým způsobem a jet. Nějakou vůli by to mít mělo a to má. Důvod je samozřejmě u té vůle, že je potřeba, když to zabere, tak aby to mělo kam uhnout, aby něco neprasklo a nezlomilo se. Ale to v pohodě má, takže tohle bych řekl, že je v pořádku. Uvidíme. Tak jenom jsem zapomněl říct, chtěl jsem to vyzkoušet bez závaží, ale teď tam dám závaží, protože opravdu je potřeba. Prostě jsem si s tím chtěl pohrát, aktuálně dám teď velký závaží, stejně budu orat potom, takže nasadím velký závaží. Tak, co se týká tady toho kypříče, tak je to super. Opravdu to vytáhá perfektně, ty drny zůstanou takhle, takže v podstatě před tou orbou to asi k použití není, ale když to takhle udělal jsem, tak teď v podstatě jenom pozbírám ty drny, oklepu hlínu a určitě to pomůže, protože ta tráva by samozřejmě po zaorání pak vzešla. Takže vytahuje to perfektně opravdu trávu, drny, to teda je fakt. Myslím si, že to svůj smysl má to mít. Umím si představit, že to je takový, je to hlavně jednoduchý v tom, že v podstatě já teda mám druhou převodovku, kam dávám rotavátor, nebo chci tady kultivátor, ale takhle to je jednoduchý v tom, že jenom přehodíte ty kypřici radličky tady na to a jezdíte, jo. Takže umím si představit po zimě i urovnání místo rotavátoru. Umím si to představit. Nebude to ono, nebude to tak jako toho rotavátoru, který se samozřejmě krásně točí, ten kultivátor a rozbije to, ale umím si představit, že by to taky mohlo být. Tohle to je super na vytahování plavele a kamenů z té země. To naprosto úžasně teda tahá ven. To klobouk dolů, to je dobře vymyšleno. Takže asi tak, no. Radličkový kultivátor. Není nový, jeho označení je, jak tady sami vidíte, KP 70 z roku 1985, ale opravdu je to taky smysluplná věcička. Dobrá. Ostatně u Varinky je většina věcí smysluplných a dobrých a musím popravdě říct, že Vary a to příslušenství a všecko k tomu fakt jako pro zahradkáře nebo takový kutili nějaký a chalupáře naprosto úžasná věc, to fakt úplně žasnu. Takže paráda, rozhodně nepoužívat bez závaží, teda já jsem to na začátku zkoušel bez závaží, samozřejmě hrozně prokluzují kola a nezabírá to tak, jak má, jo. V podstatě jsem ho tam nejdřív zapomněl dát, pak jsem si v duchu řekl, tak to zkusím, jak to bude jezdit, no ale pak jsem ho tam samozřejmě dodal. Teď stejně budu doplňovat další, protože za chvilku půjdu vorat, takže tam stejně budu dávat další závaží. Ještě to malý na tu tyč.